dnešního videa, dneska dlouho nevyšlo nějaký video, dneska, prostě dlouho nevyšlo žádný video a já mám dneska svátek, takže, no je 8. takže nevím, jestli to vyjde dneska nebo jindy, takže se podívat menší Get Ready With Me na večeři, takže jdeme na to. Já jsem fakt jako nečekala, že dneska něco dostanu a byla jsem z toho úplně mega šťastná a asi budu žehlit vlasy a ještě mi mamka teď jako došla šaty, protože jsem měla jako nový šaty vesnice a oni by byly hrozně volný ty ramínka a furt mi takhle padaly, takže mi mamka nevadí. Takže mi je mamka sešila a už jsou dobrý, ale prostě furt nemůžu uvěřit, že prostě minule bylo, nevím, byla strašná zima prostě na tenhle den. A dneska jsem tady v kratě sekám na tělníku. Tak, no, takže už pojďme rovnou na to. taky ne.
Počkejte chvilku, přijel táta. Došel teďka a dostal jsem dárek. Já jsem si strašně dlouho přála s Rio de Janeiro, tenhle a já mám jsem úplně strašně šťastná, takže je to boží. A pak nějaký vzorečky. Velice kvalitní vzorečky, myslím, že se mi budou určitě hodně hodit a teď už se dožily ty vlasy. Já jsem to trošku zapomněla natočit, ale jakože vlasy už mám dožehlený a teď se budu asi nějak dolíčit a pak se budu obliknout a půjdeme. Mega radost té voňavky, ale fakt jakože mega, protože se jí strašně dlouho přála. Jsem mega šťastná, takže se jdu nějak odlíčit, nevím, jdeme na to prostě.